No ta holka mě hrozně miluje. Můj kůň umírá. Hej, ona se mnou úplně obses, ona dělá kroužky a vůbec mě neslyší. Já mám dobrý šat teď, hej, ale no, já nejsem friendly, nech mě bejt. Já jsem horstý. Ne! Move bitch! Děj, Herko, jeď! Počkej, já to hledám, já už to mám, hele. Já musím najít něco. Pick up head with what? Hej, já chci tvojí čepici, dej mi to. Dělej, more. O, děkuju. Počkej. Sakra. Wow, tak to bylo hodně badass. Já mám jídlo, mám večeři. Já mám večeři, počkej. Pojďte kluci, tady mám. Oh shit. Sorry, misclick, bad, my bad, bro. Nech mě být. Fuj, já jsem letěla. Já mám business, hej, ne, ten teploušník chce znásilnit. Ne, já nechci, budu sama, nech mě být. Budu sama, ne. Večeře, já nechci být k večeři. Za to bude kůň, wow. No to nevím. No tak tohle ale fakt nechutný. To je fakt jako urážka. Au. Who's this black? Do zadku. Do zadku. Aby z toho nebyla prdel. Můžeš ho bude bolet zadnice. To tvoje bombokláda. Ty se chceš prát? Jo, tak teď jsem fakt profík, no. Já do mě někdo střílí. Hele. Čau, kámo. Já jsem wanted kriminálník. Hej, to je fakt dobrá herka. Au. The police? I am the police. Who's this guy? Ale já potřebuji skákat. Sakra, jo, to nebyl. Jo, ne. Dech. Já umlátím k smrti. Ha, bitch. Jak to, že žije? Kámo, že měl cípnout náklady. Děkuju. Pardon. Sorry, miss. Baby, oh, I always thought you'd be mine. Oh, for you, I would have done whatever. And I just can't believe we ain't together. Pardon, madam, oh. Bitch! Die. It's not clunky to you. Move, bitches. Morning circle. Ježišmarja, Krista, pane. I'll show you. Pit check money from era. Do prdele, já nemám ani znakaný. Si nedělám ani RL. Oh my god. Já jsem mu dal nejvíc úplně vrásky, jak to šlo. A vypadalo to nejvíc jak můj děda, ale docela jsem to zabila. To máš nějaký king na dědy. Ne, můj děda takhle docela vypadá, takže můj děda je sexy, víš. Takže proto říká, že bys šel starat se hodit. Vidíš ty ruce, ty vole. Já jsem zapomněla svůj hand fetish. A teď ji znova asi obnovím.
zapomněla na moji druhou fetiš. Takže ní budem twerkovat, jak uchází. Je, sorry. Vy tady twerkujete za sebou, to je roztomilý. Já mluvím jak 13letá kunda. Mě však nechláš? Jo. Počkej. Nebo jeď, já ti něco ukážu. Jeď, ty jsi ještě určitě neviděla. Ty debile! Tady to vypadá úplně jak Česká republika, to je krásný. Move. Černoši, uhněte Černoši, k čemu jste tady?